Nový film od tvůrců Shreka a Kung Fu Pandy. Co se to se mnou děje? Jsi hříčka přírody. Já vím. Míří turborychlostí do vašeho kina. Nepřežil bys ani jedno kolo. Ty bys povzbudil i mrtvýho. Všichni ti lidi mi věří. Šlápni na to! Jede tak rychle, že je okolní svět celý zpomalený. Turbo v kinech od 17. října.